Takže teď už asi 2 minuty, mi je konečně 11. Zase bolí světlo, chápu, je večer, chápu to. Takže je mi už 11. Tohle už mě štá. Možná vidíte, že jsem tak trochu zmalovaná, ale to je proto, protože jsem byla na oslavě, takže kdyby vlastně to jsem dostala. Takže čokoláda, jídlo. Takže to mám od prababičky, od babičky. Musíme to si trochu rychle, protože mám asi 10%. Od babičky, od mamky, Nikon, taková jestička. Takže tak mám takový řetízek na ušnice, tak mám ještě náramek a taky řetízek. Propisku, která svítí. Vlastně takový unikorník. A je to fakt propiska. Od babičky, to je od druhé babičky. Jo, dostala jsem jen citričko. To jsem dostala od babičky. To jsem dostala od táty. Ale je to tak trochu velký. A je tam takový nějaký diamant. Je nějaký peníze, že jo. Prstýnek. To je k tomuhle náhrdelníku, jak mám. Další peníze. A úplně mega největší je to. Teď mě zase, co tam bude. Teď si to rozvíte. Takže já jedu na slzu. To je úplně best. Už je OK, teď si projdeme pár fotek. Takže to, když jsem byla malinká, tak to bylo na bruslích. To nevím, kde to bylo. To jsem na bobech, to bylo 22.12.2008. Takže mi byly skoro 2 roky. Kdyby něco, je to ze zadu. To mi byl 1 rok, moje narozky, což je před 10 lety. 10 lety, no. Takže to bylo, když se někdy po Vánocích, takže se, no to, jo, to je po Vánocích, nebo tohle to je neváno, 2009, to mi byly 2 roky. A jsem byla vlastně se strejdou i tady a tohle to je prej, když se strejda vrátil ze Skotska. To jsem já, to bylo v květnu 2008. Taky květen 2008. To mi bylo 5 týdnů. To je Gábinka a ona se na mě vždycky jakoby koukala, když jsem spala. Tohle je úplně hustý. To mi byl 3 týdny. Ale ten můj výraz. 1 týden. Mimino. 13.3.2008. To jsem ještě nebyla. To bylo 1.1.2007 a za 9 dní jsem se narodila. Takže to už je svatba. Už tam mám bráchu. To je svatba mýho strejdy a tety. Tak jsem s bráškou už, to bylo 31.1.2012, to byly bráchové 2 roky a mě bylo 5. Tak jsem taky s bráchou, to bylo 19.3.2012, taky 2 roky. A tady taky 28.4.2012. Takže to je jedna skupina fotek. Já tady mám jako několik fotek, ještě tady. Tady ještě takovýhle 2 kopice. Takže jsme tímhle. Bylo 11.2.2007. Den, co jsem se narodila, jakoby potom. 22.7.2009. To byl Lidva. 14.7.2009. taky. Byl tak hrůz, to měla ještě. Taky 13.7.2009. 13.7.2009. Tože to je můj bráška. Jo. Jsem zase já, to byl mi 1 rok. Jo, květen zase 2.8. Květen 2.8. Květen 2.8. Květen 2.8. Květen 2.8.
Květen 2.8. Květen 2.8. Květen 2.8. Květen 2.8 zase. Květen 2.8. Květen 2.8, takže jsme si dokvětnovali. To mi byly 3 týdny. Mimino, nebo takhle. Nebo takhle. 5 týdnů. Květen 2.8. Květen 2.8. A vždycky, když řekla mamka kou, tak já jsem takhle koukla. Květen 2.8. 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 Mě to nebaví samý květnování. Květen 2.8. Květen 2.8. Květen 2.8. Květen 2.8. Dobrý, květen už. 16.7.2007. 16.7.2007. 7.7.2007. Květen 2.8. Květen 2.8. Květen 2.8. Teď to je zase na svatbě. Brácha. 13.3.2012. 4.2.2012. Brácha. 7.9.2012. 14.8.2012. To jsem měla ještě kocourka. 22.7.2012. 22.7.2012. 1.7.2012. 9.6.2012. 9.6.2012. Takže tuto jsou moje sestřenice. Tohle je Laurinka. Tohle je Klarinka. Jako vím, že to nic nesouvisí se mnou, ale... 25.8.2011. 19.8.2011. Tady jsou takové dvě fotky. To je z mojí školky vlastně. Teď není napsaný datum, zase brácha. 23.2.2007. Že já jsem blbá. Květen 2.8. Jeden týden. Dva týdny. 10 dní dokonce. 25.2.2007. 13.2.2007, to mi bylo 3 dny. 13.2.2007, zase mi byly 3 dny. To mi bylo 6 dní. 2 týdny. To jsem asi ukazovala, a to mi vypadlo. 1 týden. Duben 2.8. 10.10.2011. Já jsem byla blondýna. 5.6.2011. S panenkou, že jo? Ok. Já už to je blbě vidět. 8.4.2007. 9.8.2011 můj brácha. 18.8.2011 brácha. 12.9.2011. 19.8.2011. 13.4.2011, zase já, že jo, zase já. 6.8.2011. 26.6.2011. 5.6.2011. 25.6.2011, to už tady taky bylo. 7.3.2009. 25.12.2006, to jsem teda ještě nebyla, to jsem 2006. To jsem se pak narodila, po půlce. 8.2.2009, takže 2 roky. 24.2.2009. Tady není nápis, nic. Taky nic. Taky nic. Věra. To je teda na Štědrý den, ale rok nevím. 14.12.2010.
12.12.2010. Zase. Nevím. Já jsem vždycky pila o Vánocích tohle. Momentálně. To je nejspíš o Vánocích tohle. 5.5.2009. 8.5.2009. 16.7.2009. 13.7.2009. 15.7.2009. 13.7.2009. Já vím, že to tady blbě vidět, ale vím, že natočím pak ještě jedno video, to bude někdy díl, kdy budou všechny ty fotky ukázané znovu. Takže, teďka poslední várka. Ale vím, že každou chvíli se mi to určitě vypne. Takže, budu to říkat bez datumu. Takže já jsem měla furt něco v puse. Furt. Doufám, že je to aspoň trošičku vidět. Jo, dobrý. Takový ticho tady. A to je být, když nemusím říkat ty datumy. Takový rychlejší, to by bylo 24 týdnů. To jsem teda řekla. Držíte mamku, může se zlobit na bráchu a to nařešte. To je taky není napsaný. To bys myslím, že to bylo u tety. To je takový tichý bez těch datumů, že to ukazuje narychle, jenomže já se můžu, že se mi to každou chvíli vypne. Jenom pár fotek, tomu mi musí držet už natačím 12 minut. Ježiš. Jo, chci vám říct tohle. Znáte Ivana Švehlu, to je můj spolužák. My ho s Aničkou Strkovou učíme tancovat. On s tím chce jít do soutěže a chce to předvádět jakoby někde jako vystupovat. Jsem na to zvědavá. A učíme se teďka na Ego od Willy William. Jako ten tanec, co to tancují ty holky. Ivan říkal, že je to lehký. Pro mě je to teda takový, ne těžký, ale takový, nevím. Zvědavá, jestli se to naučí. Ještě opak s Aničkou chceme naučit remix. To je docela těžký. To bylo vítání, tohleto. Nějaký vítání. To je dobrý, takhle jdu zvedat ruku a dolů. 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 To by bylo 4,5 měsíce. 4,5 měsíce, kdyby jsem to začala říkat. Tohle je brácha, prosím vás. Byla ještě malinká, jo, jo, jo. Ach jo. To už tady taky bylo. Jsem vždy mývala ofinku. Zase brácha. Ježiš. To nebyly dva. Ježiš. Takže zase Vánoce, Vánoce přicházejí. Zpívej mi přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí. Šťastné a veselé. Že to tam asi moc blízko, že to není vidět, možná nebo tak. Doufám, že je to aspoň trochu vidět. Já se takhle otočím. A jo, trochu to je vidět. Já to jakože pak ukážu ještě jakože to. Jakože, až nevím, to bude větší světlo. Tuhle tu fotku znám. Jo, jo, jo. Jsem byl takový mrňous, jsem byla takový mrňous, a teď jsem tak veliká.
Jo, sedím na zemi, kdyby něco. Takže se blížíme k konci. Poslední fotka. Takže jsem ráda, že jste se mnou to video zkoukli a jako nebyla to taková oslava, ale jako by jste to se mnou užili, nevím, jestli jste si to užili, já to prostě nechápu. Jakože já budu mít svatbu přesně za týden, tak by jsem natočila i něco z té oslavy. Takže to. Takže to se zase těšte. Takže děkuji vám, že jste tohle video zlídli. Mám na něco chuť. Ne, nemůžu. Ale nejvíc děkuji tomuhle. Co teď dělá postižený zvuk? Slyšíte to? A je to fakt pro pěska. Tak. Že děkuju vám za tohle video. Čepice, čepice. Jo, já jsem divná, já to vím. Ale mám prostě radost, že tady žiju. Jo, pak jsem ještě dostala vlastně knížku Harryho Pottera. Tak nevím, kam jsem dala momentálně. No to je jedno. Ale Harry Potter a prokleté dítě jsem myslela o Verči, což je jakoby teta, nebo jak to říct. Takže doufám, že se vám video líbilo, dejte like, napište něco do komentu, dolů, tam, dolů. Hlavně ten odběr, prosím, mám vás moc ráda. Sdělejte a čau.